Děláme guláš. Cibulka. Když se nám cibulka začne odpařovat a připalovat, tak sem vstříkneme decánek vody. Tak. 5 decánků vody, no. Mezitím si připravíme maso. Já mám krk, protože s klíčkou se mi nechce jebat. Taková parádička, to je. Postup opakujeme. Tak masičko nachystané. Tak teď jsme dali protlak, tak to bude základ. Cibulka s protlakem na guláš. Tak by měl vypadat základ na guláš. Cibulka restovaná a restovaný protlak. Když dáváme papriku, tak si stlumíme oheň, ať nám nezhořkne. A hned na to dáváme maso, namícháme, přidáme oheň a taková je výsledná barvička.